a Mixed Nutrition. Po tréninku používám Pure Whey Hydro. Je to vynikající hydrolyzovaný protein. To znamená, že je přetrávený, lehce se vstřebává. Mám rád přímo tady tuhle příchuť, která je moje oblíbená, což je limetka a vanilka. Je vynikající právě v tomhle letním počasí, kdy je osvěžující. Jdeme na další přítahy pod matem. Potřebujeme dělat hmotu na zádech.
Dáme mrtvolu. Thank you.
Snažím se překonat bariéru 50 cm. Bude to na 50. Jaký jsou teďka cíle vlastně nejbližší? Nejbližší cíl je příští rok další boj o nějakou profi kartu. Buď Arnold Classic nebo amatérská Olympie jsou hlavní cíle. Zkrátka to někde zase zkusit urvat. A tentokrát už opravdu nic nepokazit hlavně. A to se musí makat. Musím dotáhnout všechny slabiny, co mám. Momentálně asi největší slabinou jsou záda. Proto mám tolik cviků na záda, aby jsme tam udělali co nejvíc hmoty. Samé základní cviky. A celkově naplácat nějakou hmotu a stvrdit, protože ještě tam byly rezervy. Thank you.
To by dneska bylo všechno. Záda, biceps. Zatím stačí. Po tréninku používám PureWay Hydro. Je to vynikající hydrolyzovaný protein. To znamená, že je přetrávený, lehce se vstřebává. Mám rád přímo tady tuhle příchuť, která je moje oblíbená, což je limetka a vanilka. Je vynikající právě v tomhle letním počasí, kdy je osvěžující. A mixed nutrition.